článku, takže já vás zdravím lidi u dalšího videa. Už poměrně dlouho, už nevyšlo žádný video, ale nevadí. Už zde jsem na hře Shakes and Fidget Priva 4. A jsem level 36, mám tu nějaký epiky a já jsem chtěl dát dneska aspoň to 3. podzemko, což by mohlo docela padnout. A je tam obluda. Takže si hezky nasadíme kosu a jdeme na ní. No, ta půjde. Jo, to půjde. Možná, když si vylepším trošku staty. Zase mi to spadlo. Nesnáším, když mi to padá. Tak si dáme vysovač. S vysovačem mu beru hodně víc. Ne, to není možný. 1200 HP. Ty vole. To se mu nedá... Ne, zase. No tak ale to už by mohlo jít, ne. Prosím. Co jsem komu dal? Tak zkusíme klauna. Na každou zbraň 20 houbiček. Proč mu musí začínat? No hurá. Asi trošku vylepším staty. Přece jenom je on 76 a já 36, že jo, takže je tam rozdíl 40 levelů. Teďka normál zbraň. Jsem zjistil, že z normál zbraní podají víc, jakože ty podzemka. A je dole, je tam. No a musí mi to spadnout. Já nejsem naštvaný, pohoda. Ještě, že jsem ho dal. Vidíte, a nasadil jsem si normál zbraň. A je dole. Vykrádač hrobu, kolik má level. Aha, tak toho ještě nedám. Ježiš. Ten půjde snad. No počkej, 82, aha. Jo. Já jsem zapomněla, kolik je tady vlastně.
86. Pohoda. Já jsem v pohodě. Tak na něj zkusím mob. A nebudeme do zbrojky něco protočit. Byl bych rád, kdyby mi padla školačina, anebo kytara. Doufám, že nebylo lepší. Já koukám i na normální zbraně, protože oni jsou mnohem lepší. Sto 156. Nice. Oh fuck, mnohem lepší. A na 3 staty. Tyhle bodky mi padly z podzemka. Tohle taky. Tohle taky. To už máme. Jo a ještě tenhle. Brnko, bodky, náhrdelník a prsten. Nice. OK, vyměňuju. Tak. A počkat ještě jednu. No, nic. A teďka... Fajn. Ono to padá, no. To už není moc normální. A tady už jsem chtěl říct, že potřebuji epic, ale to je v pohodě. Jo, tady potřebuji epic. Já vždycky, když řeknu, že potřebuji epic, tak mě nepadne. Takže já řeknu, že teďka prostě epic nepotřebuju. Vůbec nechci epic. Já nechci epic. No a vidíte, a je tu. A ještě na 500 v pohodě. Já nechci epic. Maďošek. Tak nic. Tak jdeme ještě do... Pardon. Já jsem se nenasadil. Jo, nasadil. Tam by mohl jít. Prosím. Je dole. Je tam. Nice. Smoking. Jo, lepší. Super. Nice, tyjo. A to jsem do nich nevyplácel ani tak 50 houbiček. Bude teďka. To je 80. Co je tady vlastně? 82, jo. A tady je 86. Aha. Zamořený strom. A to je 90. Aha, tak jdu na tohle, no, ještě. No, ten by mohl jít ještě. Nice, bereš mu, ale ještě o kritik víc by to tak chtělo. No, teď mi nic neberu.
Ty vole. Makej. Fajn. Nice, takže je dole, pak vám z ní tahle pijavice, která je o hodně horší. Tady já vám to ještě ukážu. Vidíte, a je tam už někdo jiný. Takže 78. Aha. Takže v tomhle bych se chtěl s váma rozloučit. Mějte se krásně. A jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like. Nebudu se zlobit a čau.